týmu, zdravím všechny fanoušky KHL i Zeme Kopřivnice. Naším cílem bylo prodloužit nepřetržitou sérii 4 účastí v playoff z posledních let. A dělat našemu městu a jeho obyvatelům čest a respekt. Jsme hrdí, že dílčího úkolu postupu do atraktivního playoff jsme s vaší podporou v zádech stárně dosáhli. Nyní před nami stojí další velká výzva. Čtvrtfinálové bitvy s HCB Baníkem Karvina. Účast v playoff je fajn, ale byl to minimální cíl, ze kterého nehodláme do budoucna vstupovat. Naopak, kolikrát jsme si ukázali, že máme sílu porazit kohokoliv. Ale bez vás, našich věrných a vášnivých fanoušků, to bude extrémně těžká mise. Proto věříme, že opět na výjezdu 26. a 27. března společně ukážeme, jak hlasití umí naši kotelníci být a jak těžké je srazit rytíře z Kopřivnice. Že kářická chána se zbarví do zluta. Že překročíme svůj stín a zamícháme souboje o medaile. Že celému hlasekářskému prostředí ukážeme, že jsme jen tým. A zejména, že my jsme doma všude!